Jsem tady viděl tady ceduly zvoucí na tuto přednášku, která slibuje, že to jsou cesty za hlubokým poznáním, tak to já nevím, jestli jsem úplně ten nejvhodnější, ale tak už jste tady, že jo. Jste si to zaplatili a vybrali. Já děkuju za pozvání, děkuju, že vás je tady tolik. Já teda jsem si vzpomněl ještě na jeden svůj nejoblíbenější titul, který pochází tedy z britského bulváru, protože britský bulvár má nejlepší titulky. Jako, pokud proto máte trochu jako slabost, jako já samozřejmě čtu hlavně BBC, ale většinou teda Daily Mail. A můj nejoblíbenější titulek byla fotka prince Charlese, u níž byl veliký titulek Prince Charles přichází na oslavu abdikace královny. Bohužel pro něj nikoliv jeho matky. Jo. Což se skutečně stalo, byla to abdikace královny holandské v roce 2013. Tak to mi přišlo moc pěkné. Já ještě jednou děkuju za pozvání. Já se vám budu snažit tedy říct o příběhu českých médií. On není tak úplně smutný, jako spíš nejistý, s otevřeným koncem. Už je taky docela dlouhý a alespoň teda v té svobodné době, i když už se to tak nezdá ani. A hlavně před nás všechny novináře teda klade otázku, co vlastně s ním. Protože my jsme dneska v situaci, kterou úplně neznáme. Kterou respektive neznáme vůbec. A ještě před několika lety, přesně před 10, bychom si bývali nemysleli, že se do takové situace můžeme dostat. Já v českých médiích funguji, byť to nevypadá, 27 let, už to bude, v únoru, kdy jsem nastoupil jako 19-letý mladík a student prvního ročníku Fakulty sociálních věd, což je tady kousek, jak víte, kterou jsem nakonec nedokončil, ale dnes tam přednáším, takže pro všechny studenty vzdělání není úplně to jako hlavní. A teda samozřejmě je, ale vždycky se s tím nějak dá. A tam jsem strávil půl roku, což bylo úžasné, protože já ještě pamatuju, občas tím obtěžuju své mladší kolegy, tu dobu, kdy se chodilo do potrubní pošty, kde byly fotky z četky, které nám tam chodili tou potrubní poštou, pak se to tisklo, pak se na to lepily ty fotky, trhala se četka, to jsem všechno dělal, ale během chvilky jsem, protože nás bylo málo a tehdy, což je velké štěstí a zároveň nezasloužené štěstí, a teď nevím, jaký dopad to celkem na ta média měla, ale každopádně je to výsada zcela nezasloužená mé generace lidí, kteří nastoupili do českých médií na začátku 90. let a jediné, co jim nechybělo, byla drzost. Jinak vše ostatní vzdělání, zkušenosti, pokora, zkrátka to, co já dneska tak kriticky vidím na svých mladších kolezích, některých teda samozřejmě, tak to s námi jaksi nebylo vůbec přítomno. Na druhou stranu to mělo takovou výhodu, že já jsem měl to štěstí, že jsem v roce 2000, to už jsem skoro ani nemusel na vojnu v roce 2000, ale v roce 1992 dělal rozhovor s tehdejším předsedou vlády Janem Stráským, což byl nezapomenutelný zážitek. Uprostřed horkého léta měl jsem na sobě kraťasy a špinavé bílé tričko, což mi naštěstí došlo, tak jsem se mu omlouval, že to není úplně nejhodnější outfit pro rozhovor s předsedou vlády. On tehdy tak jako přátelsky řekl, že by taky byl nejraději tak oblečený a tím to mě vlastně jako té trapnosti zbavil. Pak jsem strávil 9 let v týdeníku Respekt, v letech 92 až 2001, což na mě zanechalo nepochybně hluboké stopy, jak mi jednou řekl Václav Klaus, když jsem se mu snažil vysvětlit, že teď bude odpovídat Mladé frontě Dnes a ne Respektu, tak řekl jednou Respekt, vždycky Respekt. Pak jsem byl, nicméně pro mě to byla, myslím, že na tom něco je teda mimochodem, pro mě to byla velká škola. Další velká škola byla, já už jsem to odpustil těm lidem v Respektu, já jsem tam byl kdysi nejmladší a myslím, že si ty následky ponesu, vlastně ne, ponesu si je celý život, ale pak tam nastoupil ještě jeden mladší kolega, tedy poměrem, protože mě už bylo asi 25, mnoho se Erik Tabej, tak ale jako do toho tolik nešli. Pak jsem strávil 4 roky v Mladé frontě Dnes, což byla velká škola v tom, jak pracovat, což je hrozně důležité a já se budu snažit o tom mluvit. Jak vnímat většinové publikum nebo masové publikum. To jsem vydržel 4 roky, pak jsem šel dělat do Hospodářských novin. Vzhledem k tomu, že nemám žádné ekonomické vzdělání, tak to byl další logický krok. Tam jsem strávil 3,5 roku jako šéf domácího zpravodajství a přesně před 10 lety jsem se rozhodl, že zkusím vystupovat v televizi, což byl úplně báječný nápad, jak mi řekl někdo v televizi, mám ideální tvář pro rádio a výslovnost pro tištěná média, takže jsem tam jsem strávil rok a půl a pak jsem se tedy vrátil zase zpátky do Hospodářských novin. Chodem v té České televizi jsem tehdy zažil dobu
parlamentních voleb roku 2010, nejdřív 9, ty byly zrušeny, pak 10, takže jsem zažil předvolební období v České televizi a od té doby říkám, že to jednou popíšu ve svých pamětech, ale nespěchejte na mě. A pochopil jsem tam jednu věc, že pokud jsou nějaká média potenciálně vystavena politickému tlaku, jsou to média veřejné služby, a to se psalo rok 2010. To se psal ještě rok 2010. Vrátil jsem se v roce 2010, 2000, pak jsem dělal v Hospodářských novinách, chvilku komentátora, pak jsem tam i něco řídil trochu. A v roce 2016 jsem se rozhodl, že se stanu youtuberem a odešel jsem na Seznam zprávy, kde ten čas svůj trávím dodnes. Jste si možná všimli, že teď na sociálních sítích, zvlášť pro vás mladé, ale i pro starší mami, to je taková teďka akce, ta se jmenuje 10-year challenge a lidé tam sdílejí fotografie toho, jak vypadali před 10 lety a jak vypadají dnes. A mě to taky inspirovalo, že by to vlastně vzhledem k tomu, že ten příběh, ta složitější část toho příběhu polistopadových českých médií začala tak někdy před 10 lety, že bych se vlastně od toho mohl odrazit. To jsem já před 10 lety v České televizi a to nic, pojďme dál. Nicméně si myslím, že je potřeba zvlášť těm mladším, anebo těm starším, co už to mohli zapomenout, připomenout, jaký ten svět v roce 2009 byl. Toto byl prezident republiky, toto byl předseda vlády, ještě v tuto dobu před 10 lety ještě ano, už to nemělo trvat dlouho, ale ještě to byl předseda vlády. Toto byl člověk, který si tehdy myslel, že bude předsedou vlády ještě. Pak to trochu prováhal, pak si myslel, že bude předsedou, tedy prezidentem republiky, to taky prováhal. Takže tohle to se zdá jako daleká minulost, ale je to skutečně necelých 10 let. My jsme tehdy prožívali v těch médiích vlastně docela zvláštní období. Česká média, jak jsem říkal, trpěla od začátku toho svobodného vývoje mnoha neduhy. Příliš mnoho příliš mladých reportérů bez zkušeností, relativně málo lidí moudrých, v mém věku, řekněme dneska, neskompromitovaných, protože tam vlastně celá jedna generace téměř chyběla, zvlášť jako v oboru, který dělám já, nebo jich bylo poměrně dost málo. Neviděli jsme, jak na to, měli jsme velmi málo vlastně vodítek. Všichni novináři mé generace vyrostli na takové bílozelené brožurce příručka pro novináře střední a východní Evropy, kterou tady rozdávalo americké kulturní středisko někde v roce 1991. Tak z toho byly naše zkušenosti. Pak tady bylo Centrum pro nezávislou žurnalistiku, což byl takový vlastně permanentně otevřený bar ve Vodičkově, kam novináři moc rádi chodili, a což bylo fajn. Ale měli jsme poměrně velké štěstí na jedné věci. A to byli majitelé. Já se vám budu snažit vysvětlit, že to, že někdo vlastní noviny, neznamená, že tam denně volá. Nikdo tomu nebude věřit. My ty dostáváme od Soroše a tak jinak ty instrukce, ale tehdy 90. léta byla zvláštní období, na které může mít ledasdo jaký názor chce. Já jsem v tom období byl mladý, takže já jsem velký zastánce 90. let a hudby 90. let a tak vůbec jako kultury 90. let. Ale pravda je, že česká média měla velké štěstí na majitele. Rozhodující část českých médií totiž v 90. letech byla prodána německým majitelům. Což já, už jsem to několikrát říkal, takže dost jste to slyšeli, tak se omlouvám, ale tak mohli jste jít jinam. Vždycky říkám, že pro česká média byl vstup německých majitelů stejně šťastnou chvílí, jako vstup Volkswagenu do Škodovky. Skutečně si myslím, že to tak bylo. A to proto, že Němci sebou přinesli, ona to většinou byla menší regionální vydavatelství. Oni to nebyli žádní obři, jsem se Die Welt nebo Deutsche Zeitung z těch největších moc nehrnuli, ale oni sebou přinesli vydavatelskou kulturu, oni přinesli investice, oni přinesli jaksi jistou úctu k znalosti rolí, které jsou mezi novináři a řekněme tou druhou částí podniku inzerací dané. Nefungovalo to za všech okolností stoprocentně, bych si určitě i vy byste si možná někteří vzpomněli na některé věci, které se tehdy děly a které vyvolávaly debatu. Nicméně měli jednu velkou výhodu. Největší výhoda německých majitelů podle mě spočívala v tom, že neuměli česky a že hovořili téměř výhradně německy, což se odráželo v tom, že je vůbec nezajímalo, co v těch novinách vychází. To je v podstatě ideální.
je zajímala jediná věc, a to bylo účetnictví. A česká média tehdy byla poměrně, ne všechna, já jsem pracoval v Respektu, což už byla neziskovka dřív, než to bylo cool, v 90. letech, takže nás vydával Karel Schwarzenberg svého času. U něj jsem, musím říct, taky zažil nejpřímější pokus ovlivnit česká média, a to bylo v březnu roku 2000, bych vás uvedl do děje, na konci roku 99, což asi většina z vás ví, omlouvám se, odstoupil prezident Jelcin, muž, kterému tolik dlužíme za to, kde dnes jsme. Si myslím, že bychom mu dodnes měli děkovat, že patří do řady s Václavem Havlem, Alexandrem Vondrou, Billem Clintonem, který nás v podstatě nám umožnil utéct na západ. A jeho nástupcem se stal Boris Jelcin. Ne Boris Jelcin, Vladimír Putin, omlouvám se, Vladimír Putin. A někdy v březnu 2000 volal Karel Schwarzenberg, tehdejší majitel týdeníku Respekt. Respekt předtím patřil sám sobě, což je nejhorší forma vlastnictví, si myslím, když novináři vlastní médium, ve kterém pracují. Takže to podle toho dopadlo, málem zkrachoval, přešel pod Mafru na jistý čas, když poté přišli Němci a začali se zajímat jenom o účetnictví, zjistili, že to úplně jako zdravým účetnictvím nemá nic moc společného. A časopis koupil kníže Schwarzenberg, který v tom pak spoustu let úspěšně topil rodinné úspory. A Karel Schwarzenberg tehdy zavolal a říkal, že by si hrozně rád přečetl článek o Vladimíru Putinovi. A my jsme moc nevěděli proč, protože tehdy nebylo úplně jasné, jestli to zase není nějaká jedna z těch mnoha postav, která se střídala v čele ruské vlády, nebo co vlastně se v tom Rusku bude dít. A zdá se, že Karel Schwarzenberg měl poměrně dobrý odhad. To s tím, kdyby tady byl někdo z jistého druhu médií, byl to vtip, jo, s tím ovlivňováním. Já to radši říkám dopředu. Já když neřeknu, že je něco vtip, tak se o to pak zajímá policie a to bych nerad. Jo. Takže tohle bylo opravdu jenom žert. Nicméně ty němečtí vydavatelé tady fungovali poměrně zdárně, ale i proto, že česká média tehdy vydělávala poměrně hodně peněz, což je... Chápu, že na filozofické fakultě bych měl mluvit o vznešenějších věcech, třeba se o to k tomu dostanu, pokusím, ale tohle je pro česká média z dlouhodobého hlediska, a ne pro česká, pro světová média, základní problém jejich fungování, jejich nezávislosti, jejich sebevědomí a jejich budoucnosti. Tohle je jenom jedna ukázka. Jsme v roce 2009, to znamená, bavíme se o účetním roce 2008. Tehdy vydavatelství Ekonomia vydělala čistý zisk, prosím, za rok 2008, což byl, řekněme, poslední rok před velkým výbuchem, 101 milionů korun. Když to dneska řeknete v Karlíně, někteří se rozpláčou, někteří budou na to rádi vzpomínat, někteří tomu nebudou věřit. Nebudou věřit. To je jenom jeden příklad. Byla další vydavatelství, která tady tehdy byla, si vedla ještě lépe. Mafra, Ringier, všechno, jak si, pravděpodobně tam nemám úplně představu přesnou, ale ta síť regionálních deníky, která patřila Pasovským, na tom byla velmi podobně. Tohle byla situace, která byla samozřejmě ideální, protože celkem pochopitelně média, ať si spousta lidí myslí, jaké, že nemají ještě úkoly, oni mají, nebo ona mají, tak média jsou, a nemůže to být s výjimkou veřejnoprávních médií, o jejich budoucnosti, a jsem o tom hluboce přesvědčen, se povede velmi hluboká debata, jenom bych nedoporučoval začínat jí už tenhle rok, jsou prostě biznis. Je to podnikání jako každé jiné. Je to, se prostě řídí zákonem a smyslem zákona, jak víte, z podnikání je generovat zisk. Tehdy se to dařilo a nám to velmi, velmi pomohlo. A měli jsme za sebou velké činy, které přispěly k velkému sebevědomí těch médií, k relativně slušnému sebevědomí těch médií, což se nejvíc projevovalo v polovině minulého desetiletí. Mě je líto, že tady mluvím o Stanislavu Grossovi, což byl můj vrstevník, kterého jsem znal velmi dlouho a dobře, který bohužel před téměř 4 lety zemřel. Nicméně jde o tu situaci. Tehdy média byla schopna soustředěným tlakem, kterému politici říkají kampaň, protože mají pocit, že média jsou jaksi jeden, že ne úplně pochopili to, o čem jsem mluvil předtím, že to jsou jaksi
subjekty, které podnikají, navzájem si konkurují, takže nicméně dokážou vytvářet tlak, protože když má někdo zajímavou zprávu, tak ten druhý chce mít pokud možno taky a případně ji nějak rozvinout. Tak tehdy donutila k odstoupení předsedu vlády. Nevím, jestli si ten příběh ještě pamatujete, byl to příběh jako z dnešního pohledu, teda zejména velmi půvabný. Tehdy odstupoval předseda vlády kvůli tomu, že neuměl vysvětlit 1 000 000 korun. Já k tomu nemám žádný další hlubší komentář, ale skutečně to tak bylo. Samozřejmě, že ta historka musí být řečena celá. Dneska nám spousta lidí pravidelně na sociálních sítích, nebo ti starší mailem ještě, píší, že před 15 lety bychom donutili trestně stíhaného předsedu vlády odstoupit. Nedonutili. Stejně tak bychom bývali nedonutili odstoupit předsedu této vlády, tohoto předsedu vlády, nebýt soustředěného tlaku jeho vlastní strany, což možná se teď v ANO po sjezdu změní, koaličních partnerů, na což bych teda taky úplně nesázel v případě této vlády, a veřejného mínění. Nicméně, tehdy myslím, že média v polovině minulého desetiletí prokázala jaksi svoji sílu, kterou ty politici respektovali, zároveň samozřejmě tam s těmi médii jaksi pochopitelně válčili, ale byla to válka v úvozovkách, vlastně legrační z dnešního pohledu na trochu jiné úrovni než dnes. Také ještě před 10 lety to vypadalo na trhu takto. V České republice se prodalo denně takový počet papírových novin. Pro mladší. Já jsem chtěl vzít ukázku papírových novin, abyste věděli, o čem je řeč, ale zkuste se zeptat doma, třeba rodiče si něco takového schovali. Já třeba mám papírové noviny ještě schované, ale snad ještě nějakou dobu vydrží, nebo jsou v knihovnách normálně, k vidění. 1,564,690 kusů, což mimochodem je jako relativně veliké číslo i z hlediska srovnání s Evropou. Češi jsou docela posedlí informacemi. Já, když jsem byl v roce 2005, musím pochlubit, jsem byl v roce 2005 na stáži v londýnských Timesech, tam jsem měsíc seděl a ťukal se něco do mailu, tak tehdy Mladá fronta prodávala, to bylo v době právě té aféry Stanislava Grosse, kterou jsem skutečně nebyl schopen vysvětlit svým britským kolegům, když jsem vysvětlil, že český předseda vlády není schopen vysvětlit 25 000 liber na byt, tak na mě koukali jako, že to je dobrý, že to je zajímavá země. A jsem říkal, vy jste nás prodali kdysi, tak tohle je důsledek. A tehdy Mladá fronta prodávala 300 000 kusů. Denně, 300 tisíc. A skutečně si ty lidi kupovali, předpláceli, používali to normálně jako načtení. A deník Times, což je, jak asi známo, jeden z nejslavnějších britských deníků, je to dodnes patrně druhý nejprodávanější seriózní tisk, list v Británii po Daily Telegraphu. Tehdy prodával, protože změnil náklad, šel do menšího formátu, což se setkalo s velkým úspěchem u čtenářů, prodával asi 700 tisíc. Přece jenom trh v Británii, nebo globální trh, i řekněme s angličtinou, a český trh z 10 milionů je trochu rozdíl, takže řekněme, i kdybychom počítali jenom 60 milionů, tak bylo vidět, že Češi mají, jsou skutečně jako velice disciplinovaní, nebo jak to říct, velice se zajímají o informace. Mimochodem, to teď se projevilo na ČT24, která byla svého času, nevím, jak je to teď, nechci se jich dotknout, takže to prosím berte, takže budu říkat, že to tak pořád je, nejsledovanější zpravodajskou televizí v Evropě. Takže tohle bylo rok 2008 a mimochodem to mělo ještě tento efekt z druhé strany, že na Facebooku bylo jenom 150 000 Čechů. Víte, jaký tam byl klid? Jo. Psalo se tam normálně, střídavě se používala velká a malá písmena. Jo. Bylo tam minimum absolventů Vysoké školy života. Jo. Tomio Okamura měl pořád jenom cestovní kancelář. Jo. Tak nebyly možné dávat lajky, že jo? Já vůbec nechápu, proč jsme tam něco psali v tu dobu. Jo? Mimochodem, chtěl jsem vám říct, že podle informací, které mi sdělil minulý týden nejslavnější český youtuber Kovy, jeden z nejslavnějších, Facebook umírá. Je mi to líto, ale budeme se s tím, jinak zkuste
nějakou jinou síť, třeba Instagram. Já jsem to zkusil a nic moc, teda musím říct. Nicméně tehdy síla sociálních sítí byla zhruba takováhle. Toto je číslo, které o něco realističtější, je blížší dnešku. Ono bude dnes ještě, řekněme, o 50 až 100 tisíc kusů nižší. Já už jsem neměl sílu to dohledat. To je porovnání 10 let. To je polovina prodaných papírových novin. Já vím, že mi na to můžete říct a všichni řeknete, a já jsem toho taky příkladem, já si sice papírové noviny stále ještě kupuji, některý den, zajímá v sobotu, protože to k tomu patří, a kupuju si časopisy, takže jak si papírové noviny mají tu jistou nevýhodu, že zachycují svět starý 24 hodin, což jako v online světě není úplně komfortní, ale měli několik výhod z hlediska novinářů, ale i z hlediska čtenářů. Já jsem mimochodem včera rozkoukal, tady jsem šel spát asi v půl druhé, že jsem koukal na 4 díly dohromady, britský seriál, který se jmenuje Tisk, je to produkce BBC, je na HBO Go, mě neplatí HBO, chci jenom říct, jenom to tak říkám, a tam v jednu chvíli, tam novináři kolem sebe mluví a oni říkají, od toho tady nejsme to, co teď ty chceš dělat, dát tam prostou informaci. Od toho je internet, my jsme tady kvůli něčemu jinému. To je britský přístup, uvidíme, nakolik je přenosný do Česka, nebo to můžete posoudit konec konců vy. Ale ta výhoda byla dvojí. Pro média to bylo za prvé to, že měla přes neustále klesající náklad, který tahle věc se datuje v Česku vlastně od začátku 90. let, protože po listopadu všichni četli všechny noviny, takže ta čísla byla úplně surrealistická. Ale řekněme, 20 let ten vývoj už trvá. I byť já si pamatuju, když jsem pracoval třeba v té Mladé frontě dnes, že jako když to kolísalo kolem 8 tisíc nahoru dolů v té 300 tisícové mase, už se řešilo, co s tím. To jsou dneska úplně iracionální čísla. Takže byl zaručen příjem, ještě se k tomu prodávala reklama, která vás neobtěžovala, že vám běhá takhle po stránce, ale měli jste jí docela jasně danou. A navíc lidé věděli, co čtou. Lidé věděli, že když si koupí tenhle druh novin, Mladou frontu, nebo Lidové noviny, nebo Právo, anebo Blesk, tak věděli, co to je. Věděli, co tam mohou čekat, podle toho si to taky kupovali. A média z toho měla jistý příjem. Další číslo už je úplně zdrcující, a to je počet Čechů na Facebooku. Byť jsem vám sliboval, že Facebook pomalu končí, tak nikoliv ještě tady. Přes 5 milionů Čechů je na Facebooku, což je v podstatě každý Čech, protože do 13 let tam být nesmíte. I když třeba moje děti, skutečně já jsem to až do dne jejich 13. narozenin, teprve tehdy mohli mít oficiální profil. Kolik jich měli předtím, nevím, ale slavnostně jsme to zapojili až v den jejich 13. Já se přiznám, že já jsem už z Facebooku úplně unaven. Vlastně tam téměř nechodím, používám to jako zejména na Messenger, a protože to je jediná služba svého druhu, kterou jsem schopen obsluhovat. Nicméně i přes klesající počty lidí v údajně ve Spojených státech odešla za poslední rok jako třetina mladých z Facebooku. Říká COVID teda, ale ten o tom něco ví. Tak v Česku zůstává Facebook stále, myslím, nejmocnější nebo nejvlivnější pochopitelně sociální sítí, zejména v porovnání například s Twitterem, kde bohužel došlo k tomu, že se prodloužil počet znaků, které můžete použít, takže už je tam taky skoro každý. 280 nebyl dobrý nápad. 140 bylo myslím, výrazně příjemnější. Nicméně pořád ten Facebook je jaksi klíčovou sítí, klíčovým vlastně médiem. To sebou nese samozřejmě několik důležitých změn pro fungování celého toho průmyslu mediálního. Média si vždycky o sobě myslela, že jsou trochu důležitější, než ve skutečnosti byla. A jejich vliv na politiku, na volební výsledky byl, myslím, dramaticky přeceňován, nebo hodně přeceňován i před dobou internetu. Taková doba byla. Já jsem ještě nastupoval v době bez internetu a mobilních telefonů, dokonce bez televize Nova. Jo. A přesto se tenhle jakoby styl myšlení nebo tahle ta idea uchytila. Kdyby skutečně média měla takový vliv,
jak si někteří myslí, jak si možná někteří novináři myslí, patrně by ve Spojených státech nebyl nikdy zvolen prezidentem žádný republikán. Zcela jistě by nebyl zvolen Richard Nixon, který byl zvolen i po během aféry Watergate ohromující většinou. Zcela jistě by nebyl zvolen George Bush mladší v roce 2004, kdy po Iráku to vypadalo, že nemůže vyhrát, až na to, že vyhrál úplně s přehledem. Vůbec by nemohl být zvolen Donald Trump, ale to už je trochu jiný příběh. A sociální média a Facebook, Twitter, což byl taky ďáblův vynález, tedy v případě Donalda Trumpa, ještě nikdy nebyla řízená tak velká velmoc pouze přes Twitterový účet, upozorňuji. Myslím, že to má jistá rizika. A politici dlouho smysl sociálních sítí nechápali, mimochodem v Česku velmi dlouho. V Česku ještě před 5-6 lety politici neměli pocit, že to je něco, čím by se měli úplně zabývat. Pak to pochopili, někteří poměrně razantně, a dnes vlastně přišli na to, zejména jaksi někteří, kteří například na tom Facebooku mají největší počty jaksi lidí, kteří je sledují a dívají se na ně, což je například Andrej Babiš, což je Tomio Okamura, což jsou Piráti, stále ještě, byť u nich, u jejich publika bych čekal přece jenom trochu už jiné sítě, že to dává jedinečnou šanci komunikovat s voliči, aniž byste potřebovali média k tomu. Samozřejmě média se to naučila využívat. Já si pamatuju to okouzlení Facebookem před 10 lety. Jsme pořád psali články, že se někdo zkamajádil s někým, jako Ivan Langer s Ondřejem Liškou, a teď někdo lajkoval status někomu, pak nastoupil na Facebook Zdeněk Škromach a to byla úplná už jako evoluce. A ti politici to celkem dobře pochopili a zjistili, že jim to dává vlastně dvojí šanci. Jednak komunikovat přímo s těmi svými voliči a zároveň, protože média milují sociální sítě, všichni novináři jsou bohužel na sociálních sítích někdy, dále to jejich poselství, které ale zároveň vytváří sami ti novináři, šíří do světa. Já si mimochodem pamatuju na jednu situaci, ke které se dostanu později. Tak, která souvisí s tím, co se stalo potom. Tahle všeobecná idyla skončila v celém světě. Mimochodem není náhoda, že se to shoduje tohle datum, nebo no, to náhoda je, ale z hlediska vývoje médií to má podstatnou souhru, nebo souvis, že v roce 2008, kdy se začala jaksi zvedat popularita sociálních sítí, se došlo k téhle události, což určitě už všichni pamatujete, k obrovské a dlouho nepamatované hospodářské krizi, která začala ve Spojených státech pádem banky Lehman Brothers v září roku 2008 a která se i přes sliby Miroslava Kalouska kupodivu rozšířila i do České republiky, kde zasáhla celou zemi a zasáhla pochopitelně i česká média. A začaly velké problémy. My jsme, jak jsem říkal, o tom, že jsme vydělávali spoustu peněz, tak to byla pravda, ale my jsme je pak ve velkém začali prodělávat. Což není úplně to, co jaksi je smyslem médií. Tohle je zpráva z 6.12.2011. To znamená v době, kdy se už okolní země pomalu, řekněme, probouzaly ekonomicky, v Česku nikoliv. V Česku jsme si měli počkat na oživení ještě několik dalších let. A kdy došlo v českých médiích, nebo docházelo postupně v českých médiích k zásadnímu zlomu. A to, že se začaly zmenšovat redakce, a to proto, že prostě zákony ekonomické krize nebo recese jsou stejné a vždycky na média dopadají. V zásadě z médií nemůžete, teď mluvím o něčem, co samozřejmě neznám do detailu, ale mám ten dojem za těch 27 let, co znám, že s nimi můžete dělat leda, co se stejně nakonec rozhodne, jaká je nálada v Německu. Jo? To znamená, jak se daří celé ekonomice. Tedy se ekonomice dařilo špatně a redakce začaly brutálně šetřit. Novináři si nemají na co stěžovat. Ve stejné době na tom byla stejně celá země. Ještě k tomu novináři, nebo většina těch médií, o čem byla ještě řeč, to podporovali. Když si vzpomenete na kampaň roku 2010, tak všichni volali, nebo většina médií volala po úsporách, tak pak ty úspory jsme poznali na vlastní kůži. Začalo to, nebo respektive, v podstatě se to dotklo téměř každého média. Téměř každého média. A já jsem tehdy pracoval v ekonomii, kterou
vydává, nebo jejíž majitelem je Zdeněk Bakala, ano, přiznám, pracoval jsem pro Bakalu a nestydím se za to. A tehdy došlo k situaci, já si to pamatuju, jak dneska bylo září roku 2013, já jsem tehdy odjel na nějakou služební cestu do Olomouce nebo někam, tam mimochodem vidím Martina Ejera, bylo to s vaším bývalým šéfem, jsem tehdy měl debatu v Olomouckém muzeu a hudby, a to byl Bohuslav Sobotka, a najednou mi začaly chodit SMSky a telefony z ekonomie, že se něco děje. Bylo oznámeno, že v podstatě, já si teď nevybavuji přesný, jaksi přesný počet, ale myslím, že to bylo zhruba pětina lidí opouštěla ekonomii ze dne na den. Ze dne na den. Jak říkám, já se nechci sebelitovat, mě nevyhodili naštěstí, ale odešlo skutečně jako mimořádně vysoké číslo novinářů. Najednou v jiných redakcích ty škrty probíhaly postupně už v minulých jaksi měsících a letech. Nicméně to nebyl jenom problém u nás. Tohle je slavný film z roku 2009, který je, doporučuji, k vidění na YouTube. Myslím, že teď nedávno tam byl pouze ve španělštině, ale tak pochopíte z atmosféry, který se jmenuje Page One, a který popisoval, co se dělo v redakci New York Times. To je to v podstatě nejprestižnější, nebo v jedné z nejprestižnějších a nejslavnějších mediálních institucí tohoto svobodného světa, kteří si dostavili mrakodrap a v roce 2008 a 2009 začali přemýšlet, co s ním vlastně budou dělat, kdy procházela ta média, nebo procházel ten deník jako obrovskými personálními škrty a dělo se to všude. Dělo se to úplně všude na světě. A něco se chystalo. Tohle je nejslavnější tweet českého Twitteru za, řekněme, 10 let jeho existence, nebo jak dlouho, 11. Já k tomu mám takovou osobní historku, to je z června roku 2013. Já jsem v květnu 2013 byl na akci, která se jmenovala Tweet roku, to byla anketa odborné veřejnosti, která měla jeden a pouze jediný teda ročník, a kde se vyhlašovaly tweety roku, osobnosti roku, to jsem vyhrál já, a pak byly objevy roku. A objevy roku byly tři, to vám musím říct, protože to bylo hrozně fajn. Jeden byl Martin Veselovský, zaslouženě, zcela. Druhý byl Robert Záruba, taky zcela zaslouženě. A třetí byl Andrej Babiš, který, myslím, do té doby nikdy na Twitter nesáhl, protože, jak znám, on nepoužívá, jak si tyhle ty sociální platformy má na to svoje lidi. A on se tehdy stal objevem roku. A mimochodem, tehdy jsem poprvé pochopil, že jeho kouzlo bude, a to bylo ještě před zásahem na úřadu vlády, bude pravděpodobně fungovat, protože on, všichni čekali, že tam přijde někdo z Agrofertu v lepším případě, nebo tam nepřijde nikdo, převezme si cenu, což byl nějaká soška, a zase odejde, otevřeli se dveře a tam stanul Andrej Babiš. Takhle držel šek na 350 tisíc korun, což šlo pro ústav nebo pro domov Surajde. Řekl pár věd a ten sál, který byl plný pražské twitterové komunity, což je velmi, nebo tehdejší, což je velmi specifická skupina lidí, byl jeho potleskem, překvapením, byl jeho. A čerstvý vítěz ankety objev roku tedy se rozhodl, že zúročí svoje postavení na mediálním trhu nebo na sociálních sítích a oznámil, že asi něco koupí. Teď je potřeba říct, proč k tomu došlo. Média, která dlouhá léta fungovala pro německé majitele jako celkem spolehlivý zdroj příjmů, protože vydělávala. Mimochodem, totéž byla svého času ku příkladu televize Nova. Jestli si vzpomenete, televize Nova vydělávala před 20 lety společnosti CME, předtím, než tam došlo k drobnému problému, který nás pak všechny stál asi 14 miliard, tak vydělávala 1,5 miliardy korun. Před 20 lety. To bylo i před 20 lety hodně peněz. A ve chvíli, kdy ta média přestala vydělávat, tak začala být jaksi pochopitelně na prodej. A všichni tušili, že Andrej Babiš, nebo respektive on oznámil, že do politiky půjde, a všichni věděli, nebo tušili, říkalo se po Praze, jak se říká, že něco koupí. Všichni počítali s tím, že bude kupovat Ringier. Mimochodem, já jsem to tam nemohl nakopírovat, ale Miloš Čermák se na mě nebude zlobit. Jeden novinář tam reagoval slovy, že by to mohla být blesková zpráva zítra. Všichni čekali, že Andrej Babiš kupuje Blesk.
Dokonce, myslím, že Deník E15 tehdy vydal zprávu Andrej Babiš kupuje Ringier. Jestli to Andrej Babiš má, tak myslím, že do dneška se nad tím musí do kolenou plácat radostí. A jak to tehdy udělal? Druhý den jsme o tom debatovali na sociálních sítích, jak jinak na Facebooku, a najednou jedna kolegyně z Mladé FM teď dnes té debatě napsala, hele, to vypadá, že koupil nás, jo. A tak jsme jí chvilku pošťuchovali a pak jsme přestali, protože skutečně přišlo oznámení ze společnosti Mafra, že má nového majitele. Já nejad používám úplně velká slova za každou cenu. Můj brněnský kolega Karel Škrabal tomu říká 11. září českého tisku, ale pak vysvětlil, že to myslí tak, že všichni vědí, co dělali ten den, když se to stalo. Zejména kolegové z Mladé fronty si ten den, myslím, všichni dobře pamatují. No, teď jsem chtěl říct nějaké historiky, jak reagovali, jak posléze někteří tak reagovat přestali, ale to je jedno. A tím vlastně začala jaksi úplně nová éra českých médií. Jak řekl, tak udělal. Bylo to, jak vidíte, bylo to, nejsou ta data moc vidět, ale to předtím bylo 24.6.1736. A zde 25.6., takže skutečně druhý den něco koupil. Tahle situace je samozřejmě komplikovaná a z mnoha jaksi pohledů částečně řeší zákon o střetu zájmu, který samozřejmě ani tak jaksi moc řešit nemůže, protože tak to dopadá, když píšete zákon o jednom člověku a předtím vás nikdy nenapadne, že by se to mohlo stát, ale způsobila jaksi spoustu zvláštních situací uvnitř toho novinářského světa, protože staří přátelé najednou začali se cítit na různých stranách barikády, což je pocit, který, myslím, řada z nás nebo řada lidí z médií dodnes sdílí a já chci jenom říct, že jsem ten poslední, kdo by chtěl soudit toho, kdo kde pracuje, kdo jsem já. Nicméně, pak to mělo ještě jeden vliv. A to bylo to, že média vždycky někomu fandila, o čem ještě chci mluvit, ale zároveň jaksi nebyla nikomu, jaksi nereportovala tomu samému člověku, abych tak řekl. A já mám dojem, že to vlastně nejdůležitější, co se stalo, že jakkoliv média nejsou úplně jednolitá masa, tak přece jenom jaksi vytvářejí nějakou sílu, dokonce se o tom tak někdy mluví, že to je síla ve státě. Já, jak říkám, já nemám pocit nějaké velké síly, ale tak to bylo. A tímhletím momentem, jakkoliv pořád žijeme, ten příběh není smutný, protože žijeme neustále ve svobodné době s pluralitními médii zatím. Myslím, že kolegové z Maďarska by nám mohli významně závidět, náš teď jeden z významných spojenců Maďarsko, tak tam by člověk novinářem být nechtěl, nebo aspoň já ne. Ale zároveň bylo zjevné, že prostě z té síly, prostě jedna síla vypadla. První stránka Mladé fronty dnes byla, jak říká kolega Pečinka, instituce svého druhu. Tam, když jste se objevili, že máte problém, už jste 3 dny na to četli Mladou frontu obvykle v jiné pozici, no, než jste byli ten den, kdy o vás poprvé napsali. A to se prostě změnilo. To se prostě změnilo a změnilo se to podle mého názoru skoro nenávratně. Nicméně, to není jediný problém. Ten problém samozřejmě je i v tom, že lidé přestávají, nebo hledají důvod, proč médiím věřit. Já si myslím, že to není problém posledního desetiletí, že to je problém delší, konec konců, jak jsem říkal o tom, že by někteří američtí prezidenti pravděpodobně nemohli být nikdy zvoleni, kdyby se řídili jenom radou svých médií, tak to je ten příklad. Nicméně lidé začali mít pocit, což je samozřejmě dobře, že mají, nebo potřebu začali mít tenhle pocit, že nevěří, daleko více artikulovat. Já nemám moc rád ty žebříčky sociologických výzkumů popularity povolání. Jo? Ne, že bych jim nevěřil, ale mám k tomu jaksi jistý odstup. Na druhou stranu si myslím, že na tom něco je a přivedla mě k tomu nedávná debata s mým bývalým kolegou, dobrým přítelem, který z něho se stal konzervativec během času, nebo je rozhodně konzervativnější než já. On říkal, já média čtu,
stále je sleduju. Nicméně já se necítím být v médiích reprezentován. A to si myslím, že je hrozně důležitý pocit poměrně velké části, nemalé části společnosti, která prostě nenachází v médiích odezvu toho, co si myslí, že by ta média měla hájit. Celkem pochopitelných důvodů. Jedním z nich je to, že česká média jsou nesmírně centralizovaná. Vlastně znáte nějaké mimopražské médium? Rádio Proglas, jako vlivné, myslím, jako, nebo aspoň trochu vlivné. Dobře. A zase všechna média samozřejmě jsou jenom v Praze. Navíc významně osekávala během té krize, o ní jsem mluvil, svoje regionální pobočky. Takže zůstávají vlastně veřejnoprávní média. Nicméně i ta veřejnoprávní média i tady, i mimo Prahu a v Praze je to znát a stejně tak je na tom jako zbytek mediální scény, jsou většinou lidé, kteří jsou, v mém případě už to moc neplatí, ale řekněme relativně mladí nebo jsou mladší. V porovnání v novinařině nezbohatnete většinou. Nicméně i tak jsou novináři na tom asi lépe než velká část společnosti. Žijí v otevřeném prostředí Prahy, což je skutečně trochu něco jiného, než žije většina jejich čtenářů. A celkem přirozeně se začínají svým, nebo spoustě svých čtenářů prostě vzdalovat, protože ten svět logicky vidí úplně jinak. Ve Washingtonu, v Americe se tomu říká inside the beltway, tomuhle pocitu, že všechno, a což mají politici i novináři, že se všechno důležité děje v tom okruhu dálničním, který obklopuje Washington. A myslím si, že tady je to trochu něco podobného. Když už i Karel Škrabal je tedy v Praze, tak se s tím skutečně brněnský nacionalista, dnes zástupce šéfredaktora České televize pro regionální zpravodajství a autor básnické sbírky Zapalte Prahu, tak se skutečně asi ta média jsou totálně lokalizovaná v Praze. Další věc je, že já nemám rád znova jako vlastně výraz mediální mainstream psáno ještě s tvrdým ípor a main. Nicméně z toho, co jsem řekl před chvílí, vyplývá a já připouštím, že něco jako hlavní proud české žurnalistiky existuje. Zase z přirozených důvodů, mimochodem i proto, že my se vlastně všichni novináři nějak jako známe. A buď to jsme spolu někde pracovali, nebo pracujeme, nebo jsme spolu chodili do hospody, kdysi. A prostě je to společnost, která je už 20 let řízená nebo organizovaná jako tlupě. Občas tam někdo pronikne zvenčí mladší, ale v zásadě jsou to bílí muži středního věku, vzpomínající na 90. léta. Jo? A v dobrém nebo ve špatném. A když se podíváte, já jsem se na to schválně díval jakoby dozadu českými médii a jejich reflexí toho, kde žijeme, tak se zjistíte jako jisté shodné rysy, nebo nejdřív česká média byla hrozně, mluvím o době, kdy jsem já nastoupil do médií, začátek 90. let, kdy se novináři obávali položit otázku Václavu Havlovi, pokud vůbec byla ta šance, vynechávám. Václav Klaus vždycky stěžoval na média, nicméně takového mediálního krytí, jako se dostalo jemu v první polovině 90. let, se tady nedostane už nikdy žádnému politikovi s výjimkou jednoho, o němž bude řeč. Takže nejprve jsme budovali kapitalismus, podporovali jsme ony důležité ekonomické reformy, které nás vedly zpátky mezi vyspělé země světa. Navíc jsme žili v Praze, která relativně velmi bohatla, takže jsme si nevšimli, že se kolem Prahy děje něco jiného. Pak jsme byli v roce 96 nesmírně překvapeni, jak je možné, že Miloš Zeman a jeho sociální demokracie má 26% hlasů. Vůbec všichni se posmívali Zemáku, já taky jsem v něm jel jeden den. Bylo to strašně legrační, bylo to takový jako pivo, párek, ale bylo zatím spousta práce, přesné pochopení publika, na rozdíl od novinářů, a 26% a druhé místo. Pak jsme bořili opoziční smlouvu. Jestli si pamatujete na opoziční smlouvu 20 let zpátky, které předcházel dramatický pád vlády Václava Klause, kterému se říká nehezky a úplně špatně sarajevský atentát. V němž se trochu podílela média s informacemi, která předtím zveřejnila. Ve skutečnosti to bylo podle mě důsledek vyčerpání ekonomických a společenských reform první poloviny 90. let. Nicméně strany opoziční smlouvy, a teď mluvím o většinovém názoru médií nebo pohledu médií, samozřejmě, že existovaly i v těch, řekněme, hlavních denících lidé s jiným názorem, kteří ho publikovali, bylo to svobodné prostředí. Nicméně
Tehdy tohle byl nepřítel, když se podíváte zpátky do českých médií let 98 až 2002. Pak přišel další. Byl to Jiří Paroubek, který vyzval média na souboj, protože potřeboval v roce 2005, kromě Mirka Topolánka, ještě nějakého silného soupeře, nebo silné soupeře, aby ukázal, že je chlapák, což byl prezident Klaus a média, a média to vzala. A když se podíváte na předvolební zpravodajství let 2006 nebo 2010, zjistíte, že Jiří Paroubek má pravdu, když říká, že se ocitl v absolutní mediální defenzivě. Je to prostě pravda. Tak ta média tehdy, říkám, z velké části vystupovala. Nicméně skutečnou ranou byla prezidentská, přímá prezidentská volba roku 2013. Prezidentská volba, kterou já jsem vždy podporoval, provedla v této zemi mnoho jaksi změn, nebo řekl bych mnoho škod, ale znova přiznávám, že já jsem psal, jak to bude skvělý nápad, což většina těch novinářů psala mimochodem taky. A většina, vždycky si všimněte, že většina nových stran, která tehdy vznikala, těch lepších stran, které měly něco, jako neměly už, nechtěly mít společného nic s politikou, z níž většinou vzešly, vždycky měly přímou volbu jako takovou, jako my to slíbíme a pak se nedohodneme. V tom roce 2011 už nešlo uhnout, když byla schvalována přímá volba. Navíc to bylo v době ekonomického poklesu, kdy lidi opravdu začínali být naštvaní. A tak se byla předhozená nakonec přímá volba. Výsledkem, já nechci hodnotit výsledek té volby, to je výsledek demokratické, zcela jistě demokratické volby, svobodné. Nicméně tehdy se média zcela jednoznačně postavila na jednu stranu. Na stranu Karla Schwarzenberga. Zejména v tom souboji, už i proto, že možná nečekala, že vůbec takové finále může být. My jsme tehdy v médiích vycházeli jako oduševnělé komentáře, co já jsem takový napsal nejeden, že ve finále se utká Miloš Zeman a Jan Fischer. Přišlo mi to jako úplně logické, to nemůže být jinak, takže to pochopitelně bylo jinak. A média se postavila na stranu Karla Schwarzenberga. Já jsem v tom tehdy nejel, já jsem ležel tady na Františku nedaleko, takže tomu to můžu mluvit tak jako s klidem trochu. Nicméně pro velkou část veřejnosti, a protože Miloš Zeman vyhrál, tak pro většinovou část společnosti, se tím média, myslím, stala definitivně součástí politického boje na straně soupeře. A to nebylo úplně to, to není pozice, ve které mají média být. Mimochodem, to tady se stalo na Slovensku svého času, kde ovšem válčili s Mečiarem. Léta 94-98 jsou jedna velká gangsterka na Slovensku, samozřejmě. A tehdy část médií, nebo poměrně i těch rozdružujících velká, se stala aktivní součástí politického boje proti Mečiarovi. Nepřítel byl dán a byl to skutečný nepřítel. Byl to člověk, který se dopouštěl neuvěřitelných věcí tam. A pak ta média měla trochu problém se adaptovat, byť se jim to pak rychle povedlo, myslím, slovenským kolegům, na nové časy, kdy lidé, s kterými tak trochu spolubojovali proti tyranovi, tak tyran padl a teď oni měli jít stejně důrazně do těch svých dávných spojenců, což se jim nakonec, myslím, povedlo. Nicméně česká média se z toho už nespamatovala. Já jsem tam nedával fotku prezidenta republiky, aby s tím nebyly jásku nějaké problémy, ale tohle je celkem přirozená taktika vůdců nového typu. Donald Trump je mistr populismu, nebo jak to říct, jako v mnoha oblastech, a jednu věc on využil vlastně ve stejné pozici, nebo ve stejné situaci, v jakém byla česká média vůči Miloši Zemanovi, tak úplně stejně na tom byla americká média vůči Donaldu Trumpovi. Já jsem byl během té první prezidentské volby americké v roce 2016 ve Spojených státech, četl jsem svá oblíbená média, takže jsem byl, stejně jako všichni, hluboce přesvědčen, že o vítězi je rozhodnuto a že Hillary Clintonová bude první prezidentkou Spojených států až do dne volby. Já mimochodem, hodinu předtím, než jsem odjel do centra New Yorku se dívat na oslavy, tehdy předpokládané, New York, CNN s odvoláním na New York Times oznámili, že podle dosavadních všech dostupných dat se z 91% pravděpodobností stane prezidentkou Spojených států Hillary Clintonová. Byla to úplně stejná situace jako s Brexitem. Úplně stejná. Takže to dopadlo nějak úplně jinak. A Donald Trump toho využil a stejně jako Miloš Zeman, tak vlastně zatímco někteří politici si ta média jaksi přímo pořizují, někteří využívají této taktiky a vlastně říkají,
a využívají slabosti těch médií, která ztratila svoji výlučnost komunikační, zpravodajskou, to, čemu se říkalo jaksi strážci zpravodajské brány velkolepě v nějaké jaksi mediální teorii, říkali, proč by vlastně vy byste měli být o něco lepší než moji voliči, kteří čtou Breitbart a zajímají se o Fox News. Je to vlastně úplně legitimní přístup. Mimochodem první případy se mluvilo o tom, kdy byla ta hegemonie někdejší Velké sedmi ve Spojených státech narušena vstupem nového drzého konkurenta, bylo, když tam vstoupila CNN, což je na začátku 80. let, což je z dnešního pohledu, myslím celkem zajímavé. A tak, jak jsem vzpomínal na svého starého přítele, z něj se stal konzervativec, lidé, kteří necítí v médiích oporu, že jim nerozumějí, že se nezajímají o jejich starosti, prostě vyhledávají alternativy. A v době téhle technologické, až nevím, jestli to je revoluce, prostě v dnešní době, vznikají alternativy poměrně mocné a vlivné. Tohle je příklad už z 90. let, kdy vznikla najednou v půlce 90. let, v roce 96, konzervativní zpravodajská televize, Fox News. Většina mých kamarádů ve Spojených státech z nich má obrovskou legraci. Je to plně taková televize Barrandov a tamní, byť bo něco bohatší a s kompetentnějšími jaksi moderátory, ale já se tomu nechci vysmívat teď, jo? Ale je to vlastně stejný příběh. Je to stejný příběh. Pro velkou část lidí je již zájmy, potřeby, ta média, která doteď se cítila nehožná, vlastně neznají, ukázali cestu. A dneska jsou zdaleka samozřejmě nejsledovanější kabelovou televizí ve Spojených státech. Mimochodem doporučuji to někdy vidět. Fakt. No. Ten problém samozřejmě, který začal před těmi 10 lety a který jsem popisoval ve chvíli, nebo když jsem mluvil o papírových novinách, spočívá v tom, že média nejenom jak si řeší problém své někdejší výlučnosti ztracené a své jaksi důvěryhodnosti pro jistou část populace, která dostává ať už díky prostě jistým televizím nebo díky internetu svobodnému alternativu, tak ta tradiční média řeší jeden docela závažný problém, který je zdánlivě nízký, ale on je opravdu velmi vážný, a to je, jak si na sebe vydělat. Další nevýhodou internetu je, že je velice obtížně na něm funguje jakýkoliv obchodní model. Pokud člověk nemá štěstí, že pracuje v Seznamu, za to jsem se nijak nezasloužil, nicméně teď tam jsem, tak vlastně neschopnost nebo jako velká obtížnost najít obchodní model, který by byl funkční, ta média jak si připravuje o možnost, připravuje o peníze a o možnost dělat tu práci vlastně tak, jak byla dlouhá desetiletí zvyklá. V českých médiích se říká takový vtip, znovu říkám, jestli jste to někdy slyšeli, omlouvám se, ale už toho víc nezvládnu, že ideální zaměstnanec českých médií musí splňovat tři parametry. 20, 20, 20. Znamená, že mu je 20 let, je ochoten pracovat 20 hodin denně a nikdy za to nechce víc než 20 000 korun. To je důsledek ekonomických problémů. A mimochodem, teď ještě v tuhle chvíli ta média si ještě žijí vlastně dobře, protože jsme na vrcholu ekonomického, nebo otázka, jestli ne, už za ním, ale několik let jsme prožívali plnou prosperitu. Tak přesto jsou ta média jaksi nucená, nebo byla nucená, jak jste viděli, redukovat stavy. Navíc, já to znám z fakulty sociálních věd, doufám, že to není jaksi můj příklad, který na ně působí, ale do těch médií se zase tolik lidí nehrne. Protože přece jenom to, co my jsme zažili na začátku 20. let, kdy jsme si mohli dělat úplně, co jsme chtěli, a ještě jsme na to byli sami, tak to už neplatí a my zas tam ty mladé teďka moc pustit nechceme. Takže těch mladých jako je relativně vlastně v žurnalistice málo. A ti, kteří tam přichází, jsou vystaveni takovýmhle jaksi podmínkám, s jistou nadsázkou řečeno znova. A to samozřejmě vede, to má své důsledky. To má své důsledky v tom, že ti lidé nemají zkušenosti. Přitom často jsou to oni, od nich se dozvídáte základní prvotní informace, protože oni sedí na těch agenturách a ty zprávy, které k vám přicházejí, ty, které jsou jaksi ty rychlé, ta pěna dne, ten proud dne, často přichází od těchto lidí, na které se nikdo nemůže zlobit. No. Nicméně jsou pod velkým časovým tlakem, s minimem zkušeností a s velkým tlakem, aby ta zpráva šla co nejdřív ven, protože přece
soutěžíme o to, kde to bude nejdřív. A neděláme jenom to, my navíc sbíráme kliky. Protože, aby si na sebe média aspoň trochu vydala v tom mediálním světě, mimochodem Češi jsou absolutní přeborníci v placení na internetu, pokud se netýká médií. Češi všechno kupují a zařizují přes internet, Češi si ještě stále uchovali vlastně relativně slušnou ochotu platit za časopisy, za kabelové televize. Já si platím dvě, kvůli tomu, že Liga mistrů a anglická liga je každá na jiné, jo? Tak já si musím kupovat dvě. Ale přímo platit za obsah se vlastně Češi nenaučili. Mimochodem to, co jste viděli, já to vrátím, je žádost nebo prosba, která následuje za každým článkem na webu Guardianu, což je překvapivě jeden z nejčtenějších anglických zpravodajských zdrojů na světě. Svého času byli mnohem úspěšnější než BBC a překonávali vlastně jenom ten Daily Mail, který já čtu v té tramvaji, ale to není tak úplně zpravodajství. Jo. Přesto oni jsou v situaci, kdy žádají po každém článku lidi, kteří mají rádi Guardian a kteří tam čtou si a chodí si tam pro informace, aby jim přispěli. Mimochodem dole jsou vždycky takové ty přímou jako přístup na platební bránu a můžete je platit. V Česku to skutečně není úplně jaksi zvykem. Slovensko je v tom mnohem dál. A teď, aspoň jak říkají kolegové z deníku N, jejich příklad ukazuje, že to možné je. Já jim budu držet palce. Otázka je, jak dlouho ten model vydrží. Já jim to přeju, aby to vydrželo, protože bez toho ta žurnalistika prostě bude mít ještě větší problém. Tohle já jsem vybral jako ukázku toho, jak my trošku děláme ze čtenářů občas, jak to říct, podceňujeme je, tak, to je hezké slovo, podceňujeme ukázku z aktuálně 7 let starou, takže většina lidí tam nepracuje, a vybral jsem proto článek svojí ženy, aby se na mě nemohl zlobit někdo jiný z kolegů, tak žena mi to dovolila. Tohle je úplně klasická ukázka toho, co my na vás jako zkoušíme. Jo. Byla královská svatba, William si byl svou ženu Kate před, kolika to už bude, 8 let. A má žena, která mimochodem je výborná novinářka, jejíž texty citovali New York Times, CNN, tak napsala takovýhle text. A kdo bude za Česko na královské svatbě? Tenhle text byl dlouhé měsíce vlastně do doby jejího odchodu, její druhý nejčtenější text vůbec za všechny ty texty, co napsala, a to jí dokonce Václav Klaus jednou nazval kvůli textu o sobě Souduškou Šídlovou. První byl bohužel tragický příběh toho pádu letadla s českými hokejisty. Když jste si to rozklikli, zjistili jste, že tím tajemným Čechem, no, už klikáte, že jo, už to nemůžete vydržet, bude velvyslanec Česka ve Spojeném království Michal Žantovský, což upřímně řečeno vás asi nepřekvapí, jak slibuje ten titulek, ale lidi se mohli uklikat. Vtip je v tom, že kdybyste tam napsali to jméno rovnou, tak vlastně lidé nemají důvod si kliknout, protože tu celou informaci mají v titulku. Zároveň vy potřebujete, aby šli do toho článku, protože tak se počítají kliky. Podle toho můžete získat aspoň nějaké velmi omezené množství reklamy. Takže já se omlouvám Tereze. A tohle je vlastně přímý důsledek. Aféru Watergate asi znáte. Je to 45 let starý příběh, nebo už víc, skoro. No, 45, řekněme. Je to příběh, který k němu se všichni novináři dodnes vztahují, zejména proto, že to významně ovlivnili tito dva sympatiční mladí muži, což spousta lidí netuší, nejsou ty dva novináři. Jo? To je Redford s Newmanem, hrdinové generace 70+, a vtip byl v tom, samozřejmě, že celá Watergate, k níž se ty novináři vztahují, to znamená, že všechny další aféry dostaly tu pobočku Gate. To je strašidelná věc. Jo, jako Iran Gate, Contras Gate, já nevím. V Česku byla Nudge Gate, což jsem teda jako... Tak vtip byl v jedné věci. Za prvé, že ten příběh vyprávěli ty novináři sami o sobě, proto o nich vzniknul takhle pěkný film. Vtip byl v tom, že nikdo dlouhá léta vůbec nevěděl, kdo byl jejich hlavní zdroj. Jejich hlavní zdroj, zvaný Hluboké hrdlo, podle tehdy populárního pornofilmu, mimochodem ve Washingtonu, byl
jak se ukázalo, a ten příběh z roku 72 až 74, tak v roce 2005, o víc než 30 let později, se ukázalo, že tento zdroj, s ním se scházeli v garážích, a ty scény v tom filmu jsou téměř dojemné, byl náměstek šéfa FBI, což to celé staví trochu do jiného světla, přece jenom jako z hlediska úniku informací. Ale zároveň je pravda, že ti novináři na tom odvedli mimořádné množství práce a umožnilo to několik věcí. Za prvé, měli za sebou silnou důvěryhodnou instituci, za druhé, byli pod neustálým tlakem a zároveň, jak si věděli, protože tehdy to tak ještě chodilo, že ne každá zpráva, která začne na straně 1, musí skončit jedňákem na straně 6, což se později stalo takovou jako obrácenou vlastně Watergate. A oni na tom pracovali rok a půl. Mimochodem, Carl Bernstein, což je ten chlapík tady s tou tmavou kravatou, abych tak řekl, Paul Newman, dodnes mimochodem píše skvělé knihy. A já jsem říkal, Paul Newman, Dustin Hoffman, ježiš, já se moc omlouvám, velice se omlouvám. Tak Dustin Hoffman, od začátku jsem mluvil, to byl takový chyták, jestli dáváte pozor, o Dustinu Hoffmanovi. Ten vedle, to je, mami, to je Paul Redford, že jo. Tak, ještě jednou se moc omlouvám. Dustin Hoffman, tak on potom napsal fantastický text, kde to popisuje, mimochodem, a Respekt ho zapomněl zamknout. Vyšel ve Respektu v roce 1992 a Respekt ho má ve svém archivu, nezamknul ho a jmenuje se Kultura idiotů. A ten text strašně stojí za pozornost, kdy oni jednak popisují své žurnalistické metody, že chodili od dveří ke dveřím, a ano, tak se dala žurnalistika tehdy, a zároveň se během té práce několikrát zmílili, dokonce tak, že vlastně v jednu chvíli označili člověka, který s tím neměl nic společného, za možnou významnou část celého toho spiknutí. Ale i díky důvěře vedení svého, i důvěře v to médium silné, tu práci dokončili. Oni nebyli ti, kteří donutili prezidenta Spojených států Nixona rezignovat. To byl fakticky kongres. Nicméně oni k tomu a fungující systém brzd a pojistek ve Spojených státech. Nicméně oni tomu velmi významně přispěli. Vycházelo to každý den v novinách, na první, druhé straně, nebo na dalších stránkách. A byla to prostě poctivá každodenní práce, během níž byl Richard Nixon, jak jsem už říkal, znovu zvolen prezidentem Spojených států. No, s velkou většinou. Výsledky voleb 72 ve Spojených státech byly úplně jednoznačné. Dnes se sdílejí jiné věci. Já moc nechci zabíhat do debaty o fake news, protože si myslím, že to pro novináře občas jako slouží jako omluva vlastních selhání a případně jaksi vysvětlení jednoduché, proč se lidé rozhodují jinak, než si novináři někteří myslí, že by se měli rozhodovat. Ale taky pravda je, že jaksi problém kontaminace toho prostoru je mediálního, který se většinou už dneska odehrává online, existuje. Existuje a tohle je mimochodem nejslavnější příklad českého hoaxu, na který si možná pamatujete, je to rozdávání červených karet demonstrantům proti prezidentu Zemanovi na 25. výročí listopadu, to znamená v roce 2014. Ten text je famózně sepsán, ten už nehledejte, ale jsem si ho teďka četl. Je to samozřejmě úplný nesmysl. Nicméně, vždycky říkám jako příklad toho, jak se šíří tyhle ty zprávy světem, tehdy si ho s velkou slávou na svůj Facebook umístil jihomoravský hejtman Michal Hašek. A tehdy, myslím, se projevilo to zlaté pravidlo internetu a sociálních sítí, které zní, sice to není pravda, ale mohla by být. A to vlastně bylo zdůvodnění. A tohle je věc, které nečelí média, řekněme tradiční, která by si musela stěžovat, která si stěžují, pravda, ale tohle je jiný příběh. Tohle je problém celé té společnosti, nakolik ona se dokáže ve svobodných poměrech, to znamená na svobodném internetu, s vlastně s velmi nízkou schopností nebo možností zaplať pánbu, říkám já, represivního zásahu, ale zároveň s velkou potřebou, jak si nenechat rozhodování občanů na úplných lžích, byť čtenáři Aeronetu vám řeknou, že lež jsem já, tak jak tomu bránit? Já, vlastně tohle je věc, která mě teďka na tom mediálním vývoji zajímá skoro nejvíc, protože jsem
Mimo jiné, jak je otcem dvou, respektive tří, ale dvou starších už dcer, tu nejmladší zajímá Tlapková Patriola, ale ty starší jsou ve věku, kdy, jakoby, a to jsou celé novináře, kdy já občas nad jejich odpovědi, kde tu zprávu četli, nestačí jim zírat, či mi řeknou, že na internetu, nebo že to bylo na Facebooku. A způsob, jakým dětem tyhle věci vysvětlovat, nebo mladým a zase dělat do školy, je zase strašně komplikovaný, protože stát musí být neutrální, a to od něj žádám. Já mám právo si kontaminovat, nebo respektive ideologicky kontaminovat svoje děti, ne nikdo jiný. A zároveň by měl ten stát samozřejmě poskytnout v rámci vzdělávání, všeobecného vzdělání, nějaký základní vhled do toho, jak poznat pravdu od lži. Tak tohle je, myslím, jeden z nejdůležitějších úkolů, jak tohle vybalancovat, před kterými tahle země stojí, bez ohledu na to, v jaké kondici se nachází její, řekněme, tradiční tisk. Mimochodem, jak jsem zjistil, moje dcery se nechovají jinak než většina dospělé americké populace, nebo významná část americké populace, nikoli většina. Tohle je statistika, která hodně vysvětluje, což je průzkum Pew Research Center a Knight Foundation, která zjistila, že před prezidentskými volbami ve Spojených státech se 40% lidí na otázku, odkud brali zprávy, tak ještě před lety by jim řekli ze své kabelovky lokální, ze svých lokálních médií, z velkých deníků, teď řekli, že z Facebooku. To je, jak říkám, to je poměrně závažná věc, jev, s kterým se prostě svobodná demokratická společnost bude vyrovnávat velmi těžko, ale bude to muset nějak udělat. Protože, jak znovu říkám, nemluvím o mocenských zásazích státu. Mluvím o vzdělávání, což bude zase spousta lidí považovat za mocenský zásah. Ta absurdní debata kolem BIS posledních dní je toho důkazem. Nicméně, myslím, že se bez toho demokratická společnost obecně neobejde. Tak. A to je všechno. Já jsem zkrátil, protože už mluvím hodinu a čtvrté, je to strašně moc, tak se moc omlouvám. Jestli vám to aspoň trochu objasnilo situaci, v jaké jsou dneska česká média, kromě toho samozřejmě, kdo je řídí, to pak můžete se zeptat na Sorše a tak a proč nepíšeme o uprchlické krizi, na to bych vám chtěl říct, protože tady žádná nikdy nebyla, tak jsem já. Tak děkuju za pozornost. Děkuju. Tak, my taky moc děkujeme a pojďme směle k dotazům. Prosím, kdo budete mít dotaz, přihlašte se jako ve škole, podáme vám mikrofon, aby to bylo hezky slyšet. A zase tak jako ve škole to není, můžete se klidně přihlásit. Tady pan kolega se hlásí. Já bych se chtěl zeptat, už je to pár let zazněla taková zajímavá věta, že média ztratila svoji zpravodajskou funkci a stala se v českém prostředí zbraní jaderného odstrašování. To říkala skupina Penta, tuším, řekla, že to je jaderní kufřík, který se musí pořídit každý. No. Jak to vnímáte vy a případně, co byste si myslel o nějakém, řekněme, omezení vlastnictví ve smyslu konfliktu zájmů vůči politice, nějakým velkým, tak to bylo, velkým, řekněme, vlastníkům, konglomerátů a podobně? Děkuju. Složitá věc, no. Jak jsme viděli, tak pokus omezit vlastnictví médií zákonem o střetu zájmu tady byl učiněn, takže moji kolegové pracují ve svěřenském holdingu, právě teď, nebo ve svěřenském fondu jsou umístěni a nejsem si jistý, jestli to je úplně funkční. Jo? Ale, takže tam se to bude jako hledat, myslím, velmi obtížně ten způsob. Jo? Můžete, v Maďarsku na to jdou mimochodem, že jo, z druhé strany, ale nevím. Tam spíš lze vždycky sázet na to, tak jak jsem tady popisoval tu televizní konzervativní revoluci ve Spojených státech, takže a tady je ten příklad, tím příkladem Deník N, na Slovensku Deník N, kdy prostě nějaká významná část společnosti bude chtít jiný druh médií, no. Nebo respektive jiné vlastnictví médií. Samozřejmě, že
ti, kteří to používají jako jaderný kufřík, jak tomu říkáte, oni to ani nepoužívají, jaderný kufřík je o to, aby se nepoužíval, jo? Pokud možno teda, jo? Aby se jenom nosil sebou. Tak samozřejmě, že jejich jako zdroje jsou jaksi významně větší, než to, když se dokáže složit 10-15 tisíc lidí na deník. Ale já si spíš myslím, že tady je důležitá jedna věc, a to je ta debata o médiích veřejné služby. Ona už začala před několika lety, a jsme ve paradoxní situaci. Ve Spojených státech tam ne, ale tam mají svoje. Ale i mluví se o tom v Británii, že jo, BBC, matka všech veřejných služeb světa, že vlastně na co dneska potřebujete veřejnou službu? Na co? Abyste povinně platili. Na zpravodajství, OK, ale kolik se vás na to dívá? Na Stardance já se dívám. Myslím, že spousta z vás taky a já se za to nestydím. Ale, a je to veřejnoprávní formát, mimochodem. Přišel z BBC, ale to asi zvládne dělat i někdo jiný. Co tam? Jako vlastní tvorbu, OK, ale zároveň se na to musí dívat jistý počet lidí, aby to, ten poplatek měl nějakou legitimitu, takže tam občas musíte pustit i, řekněme, věci populárnější. Navíc už prostě vysílací frekvence nejsou státním jaksi bohatstvím, jako byly, ještě když se tady rozdělovaly licence na začátku 90. let. A navíc té konkurence i díky prostě technologickému rozvoji, digitalizaci internetu je strašně moc. Tak tahle debata nás taky čeká, ale proto jsem říkal, že bych ji úplně nedoporučoval zahajovat už tady. Protože ať jsou Česká televize a Český rozhlas jakékoliv, a můžete k ním mít tisíc kritických připomínek, tak vlastně dneska jsou součástí fakt toho systému pojistek a záruk. Samozřejmě je to velmi křehký. Českou televizi můžete změnit i Český rozhlas během chvilky. Stačí vám na to vlastně jedna schůze sněmovny, jo, nebo dvě, protože kdyby vám ten zákon vrátil Senát, tak pak ho přehlasujete a jde to velmi jednoduše. Ale tohle vlastně teďka paradoxně je situace, kdybychom už měli v normální společnosti, v níž teď úplně nejsme, debatovat o takhle sofistikovaných věcech, tak ta média veřejné služby jsou vlastně téměř jako nedotknutelná. Jo. A pokud je o ty majitele, já musím říct, že není to tak, skutečně to asi není tak ve většině médií, nebo aspoň tak, která jsem zažil, že kromě toho případu s Karlem Schwarzenbergem, ty majitelé volají, co tam v těch novinách má být. Někdy to ty novináři sami tuší, a hlavně je pravda, jak jsem mluvil o tom, že jsem byl v Hospodářských novinách, že je strašně těžký psát o svém majiteli. Jako na každou stranu, nikdy to neuděláte dobře. Buď to na něj budete příliš mírní, nebo se rozhodnete o něm nepsat, tak jak to zkusil Respekt a vlastně byl donucen to rychle udělat. A nebo budete na něj příliš přísní, což se moc nestává, ale někdy tak jako vidím v některých médiích komentářích, že se tak jako pokoušej a nevypadá to úplně jaksi důvěryhodně, nebo jak to říct. Takže to je spíš jako jaký pocit, to není autocenzura. Jo? To je prostě jaksi přirozený postoj novinářů, kteří jsou konec konců taky lidi. Jo. Na druhou stranu, Rupert Murdoch je velmi problematická postava, řekněme, a ty Timesy, kterému patří už od začátku 80. let, jsou prostě dobré noviny. Jenom v nich nesmíte hledat zprávy o Rupertu Murdochovi. Jo. A teď jde, a moc jich tam nenajdete, ale, nebo asi trochu, jo, když byl ten problém ze News of the World, což je vlastně jedna mediální skupina, ty odposlechy, tak tehdy o tom Timesy psali, byť samozřejmě jako velmi, velmi, řekl bych, jak to říct, no, ne úplně invenčně se mi to zdálo tehdy. No, ale jako důležitý je, aby byl zachován, jaksi, aby tady nedošlo k tomu, čemu v Maďarsku, že prostě ten prostor se ještě zužuje, že ta pluralita těch médií, která tady pořád ještě je, by ta část trhu, kterou kontroluje svěřenecký fond předsedy vlády, je poměrně významná, ty do něj ještě nastoupily bulváry, tak hlavně dneska v tom mixu, jak si hrajou důležitou roli ta média, no. Jako ta veřejnoprávní média. Novináři by se neměli dostat do toho, aby byli součástí jaksi vyřizování účtů mezi vlivovými skupinami. Ono se jim, a většinou se jim nechce. Jo, ani, jako nechce. Ani, kdyby k tomu měli být nuceni. Takže myslím, že to zákon jako nevyřeší. Zákony to rozhodně nevyřeší a dopracovali jsme se k tomu. Já si pamatuju v 90. letech nebo na začátku minulého desetiletí jsem slyšel od spousty politiků, kteří samozřejmě patří k práci politiků nebo přirozeně k tomu, že si stěžují na média, média si stěžují na ně.
podle mě nejzdravější přístup politiku a médií, jako je pochopení, že ani jedni, ani druzí nejsou jako od z definice zločinci, že to nejsou z definice, a to říkám, to si nemají myslet politici o novinářích, ale ani novináři o politicích, že to nejsou hlupáci, zkorumpovaní a mají trošku rozumět svým rolím. Jo. Tak tehdy jsem od těch politiků slyšel, jak je strašný, že česká média patří Němcům, jo, že to může mít jako vážné geopolitické důsledky. Tak teď patří média česká Čechům, jo, zdá se, že taky nikdo není spokojený moc, jo, takže ten ideální model nebudete hledat jednoduše. Nebude. Ten Guardian, který tady byl zmíněný, vlastně byl forma nadace už od 50. let. Jo. A teď vlastně na tom jako velmi zase špatně finančně, nebo jako nezažívá svoje nejlepší časy. Na druhou stranu Independent, což byl idealistický projekt v půlce 80. let proti těm velkým, proti Timesům, proti Daily Telegraphu, skončil o mnoho let později v rukou ruského oligarchy a přesto ty noviny v té dobu byly opravdu kvalitní. No, není to tak jednoduchý. Já myslím, že taky trochu záleží na každém novináři, jestli jako na jeho integritě a ochotě se na něčem podílet nebo neochotě. No. A jak říkám, kdo jsem já, abych soudil? Ostatní. Tak. Další dotaz? Tamhle. Je, to je daleko. Dobře, vydržte chvilku. Já se na to chvilku sednu, jestli vám to rádi. Dobrý večer, já jsem Monika Čajko, a já bych tvá. A chtěla bych říct, nedávno jsem četla knihu od anglického novináře Luka Hardinga, Tajná dohoda. A moc se mi líbila a jenom se chci zeptat, možná, že by nějaká taková podobná kniha nebo takové podobné dílo mohlo taky vzniknout od našich. Já tu knížku neznám, českých. Bohužel. Ne, tak já si myslím, jako, že to je opravdu povedený. A o čem to je? Je to, to nepopisuje jenom americké volby, ale i Brexit a vlastně všechno současné, ale až do 90. let dění v Evropě i v Americe, v Rusku. Jako zajímavá kniha. A je to investigativní novinář, novináře a tajné služby do toho zapojený, jako docela zajímavý. Teď já jsem myslela, že jste to četl, tak to nečetl, se omlouvám. Nečetl. Ale to nevadí, ale jako děkuju, spíš, jako, že byste mohl... Ne, spíš, jako, že ta přednáška, kterou jste dneska tady dal, že by třeba mohla být napsaná. Já jsem slíbil několikrát, že něco takového se píšu jako o historii českého tisku a naštěstí jsem, nebo ne, naštěstí, bohužel jsem k tomu ještě nedostal, jak si prostě, ale respektive nenašel čas a našel spoustu výmluv, ale mě tyhle ty knížky taky baví, no, od novinářů, o médiích. No, to je myslím, to, že bys to hodilo. Díky. Se ptám dcer, jestli by je to zajímalo. Dobrý den, jmenuji se Václav Pospíšil a chtěl bych se zeptat, co si myslíte teďka o té nové směrnici, která se připravuje, článek 13 a tady tyhle ty... Nic. Nic? Totiž... Ne, já, moc, já vím, o čem mluvíte, takový to vydírání YouTube, že si nebudete moc nic pustit a tak, je to tak. No, já se přiznám, že jsem to jako zatím taky detailně nestudoval, ale připadá mi, že všichni novináři se staví za podporu toho. Já jsem to četl jenom na Twitteru. Vím, že novináři, někteří se za to staví s tím, že vlastně si myslí, a to já neumím rozpojovat, jestli, že to vlastně nějakým způsobem zachrání jejich ekonomický ano, a mě by právě to spíš zajímalo i z pohledu těch fake news, jestli třeba tomu to může zabránit, nebo jestli já to fakt neznám. Naopak spíš pomůže rozšíření. Děkuji. Ne, já teďka žiju trochu v tlapkový patele, se omlouvám mentálně, ale... Já tu směrnici neznám, neumím o ní, nebo respektive vím o ní, ale netoufám se říct takhle před takovýmhle auditoriem nějaký jako závěr, nebo vlastně soud, tak se nezlobte. A to je pravda, že novináři většinou mají docela, tamhle se někdo hlásil, soudy téměř ovšem, já taky, ale teď... Jindřichu, vzhledem k tomu, že vás taky zajímá sport, já bych se zeptal... 2-0, na... jo, z Chelsea. 2-0. Já jsem na to koukal, bylo to... Super! Jo.
Ale já jsem... Škoda, že tady není Erik Tabery, fanoušek Chelsea. Mohli jsme si o tom pomluvit. No, no právě jako, že nechci úplně tady probírat náš oblíbený tým, to můžeme řešit nad limonádou, že jo? No, nebo napadá vás paralela mezi Lancem Armstrongem a Andrejem Babišem? Jako jo, mně to taky přijde takhle vtipný, ale vlastně by to nemuselo být úplně daleko. Co vy na to? Jakože bych obvinil předsedu vlády České republiky z dopingu, jo? To... Já myslím, že ten sport zase nemá tak nic moc společného s tou politikou, jo? Že ty paralely jsou většinou hodně, hodně násilný. Jo? Ale je pravda, že, teda, že mu to procházelo dlouho. No? Tomu... Myslím Armstrongovi teda zatím. Jo? Ale víc mi to nenapadá. A zároveň asi je pravda, že v té cyklistice, já jsem jednou psal článek o tom, kdo vlastně vyhrál Tour de France za poslední roky a zjistil jsem, že vlastně někdy v letech 97 až já nevím kolik se muselo čekat na vítěze v Tour de France nikoli do Paříže na Elizejský pole, ale vždycky až rok poté, kdy se to znova přehozovalo, protože vítěz byl diskvalifikován. Jo, to bylo... A to běhal mocká taky v té době Armstrong. Teda. Tak. Tam. Tak, dobrý den, děkuji za přednášku. Já jsem byla na diskuzi s Erikem Taberym, který říkal, že obrovský problém dnešní novinařiny je, že investigativní novinářina, která je velmi důležitá pro funkci vlastně celé demokracie, je strašně drahá, protože je strašně časově náročná. A neznejistým výsledkem. A že má hroznou nevýhodu, že to lidi nebaví číst. A že, ale je to něco, o co by jako neměla ani světová, ani česká novinařina přijít, ale že se to prostě strašně finančně nevyplácí. A stejskal si na dobu, kdy právě Mladá fronta měla spoustu investigativních článků a dneska se po nich slehla zem, tak jsem se chtěla zeptat, jestli o tom máte nějaký jako vlastní názor nebo třeba nějakou naději, jak by to šlo vyřešit. No, naději nemám, ale... Ne, já vám rozumím a vím, co říká Erik. Jo? Rozumím i Erikovi, on je trochu frustrovaný po tom, jak ta Chelsea prohrála 2-0 s Arsenalem, ale ne, Erik tady má pravdu v tom, že, opravdu, teď vážně, má pravdu v tom, že investigativní žurnalistika stojí hodně peněz, má to nejistý výsledek. V Česku se občas míchá jako investigativní žurnalistika úniků s investigativní žurnalistikou, kdy fakt něco zjišťujete. Mimochodem dneska třeba ve Spektu doporučuji, a to je investigativní žurnalistika, pro mě vyšel famózní text o tom chlapíkovi, co pojážel ty stromy na koleje. Výborná práce, vlastně text, který byl nepředpojatý, kde oni to, nebo ta Ivana Svobodová to oběhla, opravdu se všemi mluvila, nesoudí to, popisuje to. Skvělá práce a je to strhující čtení taky mimochodem. Myslím, že to není tak, že by se to nechtělo číst. Je to důležitý, samozřejmě ta investigativní žurnalistika, byť už nebude mít asi takovou sílu, jako v minulosti, kdy ta Mladá fronta pokládala jednoho ministra za druhým. Na druhou stranu jsou věci, které jsou jako povzbudivý. Možná, že si pamatujete na sérii, nebo jak to říct, článků Saši Ulové o pracovních podmínkách v některých českých závodech a firmách a tak. Ta mohla vzniknout, vyšlo to v Alarmu, což není úplně nejbohatší samozřejmě médium, a mohlo to být proto, že Saša na to dostala grant od fondu, nadačního fondu pro nezávislou žurnalistiku. Dobře, to, jak ty granty byly rozdělovány, teď vynechám, ale tohle bylo správně, že ta Saša to dostala. Já jsem tehdy tam se nějaký posudek a doporučoval jsem to, protože si pamatuju takovouhle jednu sérii z Británie z půlky 90. let. A to byly vlastně, ten nadační fond plní lidé z úplně jiné sociální skupiny, než jsou čtenáři Alarmu, nebo redakce Alarmu, nebo Saša, nebo jak to říct. Jo? Přesto oni prostě dali takhle balík peněz, nechali to nějakými odbornými, myslím tomu, že jsem tam trochu radil, já tak nejsem odbornými, ale jakoby přece lidmi se obojí posoudit, dali na to peníze. Nezachrání vám to investigativní žurnalistiku, protože těch peněz by bylo potřeba mnohem víc, říkám to jenom vlastně jako s technikou naději, tak tohle třeba je nějaký povzbudivý příklad toho, že, a mělo to, myslím, velký smysl, protože ta Saša pro spoustu lidí, nejenom těmi texty, které vyšly v tom časopise, ale těmi rozhovory, které dávala, prostě udělala jako velký kus práce. A jak říkám, bylo to
na grant, vlastně založeno na grantu, který na to získal. Takže to je naděje. Na druhou stranu, já si nemyslím, že lidi to nebaví číst, že konec konců i ten respekt je příkladem, tam tyhle ty texty vycházejí dlouhé a pokud vím tak, což klepou na stůl, tak ten respekt na tom vlastně dneska je nejlíp ve své historii. Jo, to, že to není to, co jsem tam zažil já v těch 90. letech a z mnoha důvodů a dělá v tomhle tom jako velmi dobrou práci často, takže já, pořád je naděje, doufejme. Je tady Mark Wollner, že jo, se svými lidmi a tak, takže jako není to úplně beznadějný zatím. Tomáš Sedláček, dobrý den. Vy jste na začátku říkal, že se v podstatě jako praští novináři všichni dobře znáte. A mě by zajímalo, jestli sledujete nějaký rozdíl v názorech a postojích, které má Jaroslav Plesl předtím, než Babiš vstoupil do Mladé fronty a teď. Jo, já vám rozumím, sleduju. Podívejte, já moc o něm nechci mluvit, já ho znám 25 let, nebo ještě díl, jsme nastupovali spolu do Respektu, kdysi v roce 92 a známe se spoustu let. Je to jeho job, je to jako jeho věc, jak to dělá. Já jsem tu nabídku měl taky, jsem ji odmítnul, protože jsem se do té situace nechtěl dostat. A to je tak jako všechno, co... Ale žijeme ve svobodné zemi, no, tak ať si každý prostě se s tím vypořádal sám. No. Já jsem s tím měl největší problém ve chvíli, kdy my spolu normálně komunikujeme, když se vidíme, my jsme se nějakou dobu neviděli, ale ještě před časem, když jsem se viděl, jak spolu normálně jsme komunikovali, to když on řekl, že, nebo napsal, a dokonce ty noviny to napsali, že půjdou po soukromí majitele Seznamu, jehož nejvíc zajímá jeho aplikace Windy a letadla, ten stejně jako naprostá většina redakce o té reportáži Seznamu o Andreji Babišovi mladším samozřejmě vůbec nic nevěděl, tak tam jsem se zavazal, jsem říkal, tady se něco změnilo. No, ale se občas říkám, že mám jiné věci k přemýšlení. Ale překvapilo mě to a hluboce mě to zklamalo, to je taky pravda. Dobrý den. Mohl bych se jenom zeptat, vy jste to možná úplně neřekli, jak vidíte jakoby budoucnost těch médií? To kdybych věděl, tak jsem miliardář. No, ale tak jako vaše úvaha nějaká, jako budou je buď vlastně teda nějaký miliardáři, kteří prostě budou skrze ně hájit nějaké své vlivy, nebo se je zaplatí ti čtenáři, nebo prostě bude to kombinace. Přijdou na buben, jak to vidíte? Bude to kombinace, nevíme, co se bude dít s televizemi, všichni říkají, že lidé od televize odcházejí, já jsem ten příklad, že nesleduju televizi v reálném čase, pokud není fotbal, zpravodajská událost, nebo týden s prezidentem. A sleduju to vlastně na jiných platformách. Na druhou stranu poslední čísla ukázala teď, že Češi pořád na tu televizi skutečně ve velkém koukají a koukají hodně. Takže nevím, jak to bude. Bude to nejspíš kombinace všech těch věcí, o nichž mluvíte. Bude vznikat, což už i vzniká, jako řada projektů, které jsou zaměřeny jaksi na menší, ale zajímavé cílové skupiny. To tak asi je. Mimochodem ten nákup Mafry měl jednu výhodu. Jo, že uvolnil Andrejem Babišem, že uvolnil velké množství lidské energie. Jo, a spousta novinářů prostě hledala možnost, co dělat dál, ale jinde. A tak vznikly projekty na jedné straně Robert Čásenský a jeho Reportér, na druhé straně Dalibor Balšínek a jeho Echo. Já s ním absolutně v 90% nesouhlasím. Minulý týden jsme ale spolu byli na pivo, abychom si to řekli. Jo. A vlastně jim fandím, aby to vydrželo. Jo. A není to tak samozřejmě, není to úplně jednoduchý pro nikoho z nich. Jo. A, takže to bude asi nějaká nejspíš kombinace. No. Mimochodem, ale ono by nevadilo, že miliardáři vlastní jako média. Zvlášť, kdyby ty miliardáři se stali miliardáři tím, že vlastní média. Že jim na to ta média vydělala. Ale podnik, kde já pracuju, jo, firmu, kde já pracuju, vlastní taky asi miliardář, který ale nemá jaksi žádné politické zájmy. Že, jo, a nemá zájmy na privatizaci a v podstatě jako na jeho podnikání není až tak závislý na rozhodování politiků. Takže jako samo o sobě říct, že je chyba, když miliardáři vlastní média, to ne. Ono pak musíte, nebo si myslím, že by se mělo
že by se asi mělo rozlišovat. Jako jiná věc, samozřejmě, když to kupujete jako ten jaderní kufřík nebo jako jachtu, je to dobře vypadá. Jo, a mimochodem i mezi těmi českými oligarchy, jak se jim říká nehezky, protože podle mě to je stejně hloupý nebo takový jako nepřesný a paušalicující výraz jako svého času oblíbená bulvarizace českých médií. Jsou jako rozdíl i v té době toho nákupu. Já když jsem tady mluvil o Zdeňku Bakalovi a ekonomii, tak já k tomu musím říct ještě jednu věc. On tu ekonomii kupoval na vrcholu ekonomického cyklu, to je asi 14 dní před pádem Lehman Brothers, ale ještě se zdálo, že všechno bude fajn. V době, kdy vydělávala ty peníze, o níž jsem mluvil. To nebyl nákup jako toho typu, jako o pár let později. Takže já tu budoucnost nikdo nezná. Návyky lidí, jak konzumovat média, se hrozně mění. Já si pamatuju, před 10 lety jsme měli v ekonomii přednášku nebo debatu s jedním člověkem, který pracoval v IT technologiích a on nám tehdy říkal, tohle změní svět. To byly první iPhony. Jo. To četl jsem o tom v Ekonomistu, říkal tehdy, v tomhle tom je budoucnost. Tohle zásadně ovlivní svět médií. My jsme na něj tak koukali, nikdo z nás moc ještě iPhone neměl, že jo? Chtěli jsme. A přišel Andrej, se nám posmívá trochu a měl úplnou pravdu, jo? Z hlediska jako konzumace informací. Znova to má pak i vliv na to, co vlastně vidíte, kolik článků se vám vejde na tu obrazovku, co je vám skryto, jak překlikáváte, jak se tam chováte, tak, což je vůbec jako chování na internetu, je pak ještě zvláštní sama o sobě. Nikdy se třeba nebudete dívat na internetu tak dlouho na video, jako se díváte na televizi. Jo. Někdy zkuste si nechat zapnutou televizi, mně se to občas stává. Já jsem viděl tolik dílů Majora Zemana, protože jsem to zapomněl vypnout po týdnu s prezidentem, jo, že už to ani nepotřebuju dál. Jo. Takže vlastně to nikdo moc neví, ale myslím, že se to neobejde bez toho, o čem se mluví a co se zkouší, a to je vlastně ochota těch čtenářů vrátit se k základům nějakým a podílet se na tom, tak jako když si kupovali ty noviny, na tom té prosbě těch médií prostě vyhovět. No. Samozřejmě, že je to komplikovaný mnoha prostě věcma, Googlem, sítěma, samozřejmě Seznamem jako jeho sílou, jo, a jaksi obchodní taktikou. Takže nevím, nikdo to neví. Ten, kdo by to věděl, by byl ten příští miliardář. Děkuji. Co jsem dělal v 90. letech. Tak, přátelé, máme čas na poslední dotaz. Tady se hlásil pán ještě. No, tak dobře, poslední dva dotazy. Já vás vybojuju. Já to řeknu dostatečně hlasitě. Dobře, já to ještě tak přenesu. Ale máte počkat ještě, jestli, jo, pardon. Já jsem tady jenom vystupující, jsou pořadatelé. Jo. Dobrý večer. Mě by zajímalo, jestli si umíte představit nějaký nástroj nebo platformu, který by na straně jedné zachovával svobodu slova a na straně druhé jednoznačně označoval lživé výroky. No. Případně, jestli si to umíte představit, to je jako první otázka. A druhá otázka, jestli třeba někde po světě nefunguje něco takového? Já nevím, no. Jako, že jo, i ten Facebook a tak se jako tak v tom plácá, co vlastně jako ano, co ne. A je to, já kdybych byl schopný vymyslet nějakou jako platformu, tak bych možná byl na lepší cestě, ale nevím. Já sám zase říkám, že vlastně nevím, že to je hrozně složitý a že já rozumím těm hlasům, kteří říkají, ten stát, prostě se, no, ta demokratická společnost se musí bránit za cenu jaksi zásahu mocí, ale hrozně se toho děsím. Myslím, že to vlastně ve svým důsledku, že pravidla mají být trvalejší než ti, kteří je zrovna mají vykonávat. Jo. Tak se trochu obávám, že v dobré víře stanovená pravidla se někdy můžou dostat do rukou jako lidem, kteří s tím tak zacházet nebudou. Takže nevím. Jsem z toho trochu zoufalý, ale myslím, že to neví nikdo moc jako obecně. No, co s tím? Já vždycky jako říkám, což je nejjednodušší z toho vyklouznout, že se to má jako vysvětlovat od mala těm dětem a mladým lidem, ale jako zároveň si sám vždycky pak uvědomuji, že to je vlastně obtížný stejně. Jo. Nevím, to vás asi zklamu, omlouvám se. Jsem čestlý byl tady, pánové, že... Ne, počkejte, už dostanete mikrofon, ať vás svět slyší. Tak. Pane redaktore, já bych se chtěl zeptat, jak se většině novinářské obce spolupracuje nebo komunikuje s tiskovým odborem Hradu. No, to budete možná překvapený. Já vlastně jako, když jsem něco potřeboval od
odboju pro tiska informace prezidenta republiky, tak jsem se domluvil. Jiná věc je jako chování na Twitteru a podobně a na sociálních sítích, což má taky asi nějaký pravidla, nebo respektive to je součást nějaký taktiky komunikační hradu, že jo, ten člověk prostě plní roli, pro níž byl najat, je součást, a dělá jí, jako z tohohle pohledu jí dělá dobře. Často se prostě naskakuje na spoustu provokací, nebo jako ono mu je jedno, jak vypadá na těch sítích, on, jeho úkol je hájit prezidenta. A z tohohle pohledu to vlastně dělá docela jako chytře, ale to se to slovo říct nechci. Ale vlastně trochu jo, ale za cenu toho, že nějaké limity se, já si pamatuju, jak jsme byli vyděšení z toho, co, jakým způsobem s námi komunikoval po Ladislavu Špačkovi Petr Hájek v roce 2003. Se z dnešního pohledu si říkám, zlatá doba, jo. Vzdělaný člověk, umírněný, jo, jako to jak když si připojíte na Donalda Trumpa s láskou, vzpomínáte na George Bushe staršího, jo, tak to je, takhle já nějak to cítím. A, ale na druhou stranu musím říct, že když jsem potřeboval opravdu něco, jakoby základně, jako základního při komunikaci, tak to nebyl takový problém. No. A že, jak říkám, no, ta jeho úkol je prostě jaksi širší, než být jenom tím, kdo dělá tadyšní práci tiskového mluvčího. A mají to tam na tom hradě vymyšlený, myslím, docela dobře. Myslím, že se část veřejnosti prostě zabývá často věcmi, které za to nestojí, protože jsou jí jaksi, a to včetně nás, médií teda, protože jsou jí tak jako v těch pravidelných dávkách na ní hnány na ten Twitter, protože tam všichni sledují samozřejmě mluvčího a možná se nevšímá jiných věcí. Na druhou stranu prostě úroveň některých těch věcí je šílená a neměl by si to ten člověk vůbec dovolit. Jo. To je, tak se nedivím tomu, co říkal Pavel Rychetský, že to jako nemá se státním úředníkem nic společného. Ale jim to nevadí, když jim to řeknete, že oni to vědí. No. Dedlají schválně. Tak Jindřichu, moc děkujeme. Já moc děkuju za pozornost a za pozvání. Děkuju.